Klagen furt to hrál prostě jako playoff, no. Hrál do obrany všechno a zodpovědně a neměli jsme jediný přečíslený nic a bylo to, to už je štěstí, no. To už bylo minulý prodloužení, teďka prodloužení je to o štěstí, no. Kdo udělá tu malinkou chybu a to a zase měli přečíslení a to udělal fantasticky a bylo hotovo, no. Tak ten první zápas, co jsme tam prodlužovali, jak to bylo 6-5, jsme vyhráli v prodloužení, tak to jsme ani prodlužovat nemuseli, kdybych něco chytil, jsem ji nechytil za 60 minut. A tam to bylo štěstí, že jsme nakonec vyhráli, tam měli taky zase prázdnou bránu a minulý zápas taky. No. Tam zase hráli výborně do defenzivy, pak se tam dali sami góla. Kdyby neudělali tady to, že se tam dali sami góla, tak by zase vyhráli 1-0. No. Prostě hráli jak playoff, no. Hráli výborně, zkušený manšaft a zaslouží si to. Pro mě určitě úspěch, když já minulý rok nikde nebyl, já jsem nikde nechytal, já jsem furt seděl. Já jsem si to užíval víceméně, super, úžasný pocit a jenom ten postup, no. A takové hokej, no. Třeba snad za rok, se Znojmem. Co říkáte na domácí kulisu? Jo, to je úžasný, to je super, to je úžasný, no. K tomu ani není co říct, strašně moc děkujeme fanouškům za tu podporu a je to super, fakt někdy máme husí kůži a je to super.